Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dalšího dnešního videa, ve kterém si budeme povídat o tom, co se stalo ve světě kulturistiky a fitness. Tentokrát to bude takovej malinko více YouTube zaměřený díl. Jdeme se teda podívat, co jsem vyšťoural, nebo jak je to správně to slovo, a už do skeců. Teď! Výkonu Petra Petráše, jak jste si již mohli všimnout na sociálních sítích, který se rozletěli jako paučiny Spidermana, si všiml i zahraniční YouTube-ový channel od Marka Bella, Super Training Gym. Je to zahraniční posilka, kde se vyskytuje pár takovýchhle známějších powerlifterských tváří, teda možná spíše přes YouTube, ale Mark Bell je jeden z držitelů nějakých benchpressových rekordů, mám takový pocit. A to je všechno, to prostě jsou oni. V jejich podcastu, je to takový vždycky hodinu nebo hodinu a půl dlouhý video, se bavili o Petrovi, když jsem to takhle tak zaslechl. Byli udiveni jeho formou, byli udiveni jeho věkem a byli udiveni jeho sílou. Moc ani nedokázali správně vyslovit jeho jméno, nepoznali ani nebo nepochopili, nevěděli, že je z České republiky, tak jsem jim to tam napsal. A říkali, že by si ho snad měli i pozvat k sobě do videí. Což takhle často dělají, protože v jejich videích se občas objevují nejznámější powerlifterské hvězdy z tohohle světa, klidně i vysloužilí nebo aktuální, třeba i Brian Shaw, Stan Efedring a podobní. Bylo by to docela dobrá podívaná, protože jejich videa mě baví, když přímo nejsem powerlifter, mají kvalitní informace a vždycky, každá informace se hodí. Kdo ví, jaké by to bylo opravdu s tím Petrem? Nevím. Každopádně jsem zvědavý, jestli to dopadne. Petře, jestli mě slyšíš, klidně je pošťouchni. Budeš mít vejlet do USA. Byla by to dobrá reklama, si myslím. Jenny Hester, první aktuální a jediný vítěz kategorie Classic Physique na Mr. Olympia tohoto ročníku, byl pozván do YouTubeové soutěže, přesně tak, soutěže do YouTubeového interview na kanálu Generation Iron. Mluvil o svém vítězství, mluvil o svých cílech, mluvil o důvodech, proč si vybral tuhle kategorii a krom například děkování své rodině, sponzorům a přátelům za veškerou podporu zmínil, že aktuální trend obnovování vítězství vítězům je špatný. Věří, že pro sport by bylo daleko lepší, kdyby to nešlo v aktuálních kolejích, což mimochodem znamená, že když jste mistr Olympia a útočí na vás někdo druhý a je stejně dobrý jako aktuální mistr Olympia nebo jenom o kousíček klidně i horší, většinou to dají opět aktuálnímu mistr Olympia, aby pokračoval ve své řadě. Tak říká, že toto je špatný přístup, mělo by to být naprosto obráceně. Pokud aktuální mistr Olympia je o kousíček dokonce i lepší než ten druhý týpek, měl by dostat přednost ten druhý týpek. Přidalo by to rozmanitosti pro sport, přidalo by to trošku akčnosti, trošku nepředvídatelnosti a přeci jen už říká, že trofej tento borec již dostal a měl by přenechat žezlo někomu jinému a nechat propagovat fitness, bodybuilding, kulturistiku dalším lidem. Jaký na tohle máte názor vy? Já si myslím, že možná by opravdu pro sport a celkově pro tu akčnost, záživnost bylo možná lepší, kdyby nebyli 6 až 7krát za sebou obhájení mistři a každý by už počítal vždycky do dalších roků, to zas vyhraje Phil, to zas vyhraje támhle ten, to zas vyhraje támhle ta. Možná na tom něco je a přiznám se, že tento názor jsem snad slyšel jako jeden z mála. Kdo ví proč? Jestli je to tajný o tom mluvit? Nevím. Bradley Martin, jeden z dalších super známých youtuberů. Teda aspoň si myslím, že je známý, protože má obrovskou sledovanost. Jak já jim závidím. Ta angličtina, takové možnosti. No nic, jdeme dál. Představil ve svém novém, jednom z nových videí Dextra Jacksona, ne že by tento již jednou Mr. Olympia potřeboval představit, ale nenápadně ho tam prošťouchnu, protože si začíná svůj YouTube channel, takže si možná plácli výměna nějaký kačky, nevím, to jedno. A potom si šel zacvičit, to už jsem měl možná říct na začátku a vynechal všechny ty kraviny předem, ale aspoň se k tomu dostaneme někdy. Lepší než nikdy, že? Klasicky se zahřál, klasicky se rozcvičil, pyramidově si procvičoval hrudníček, rozpašky, bench press, no a nakonec vyběhl před posilovnu na hřiště. Nebylo to teda jakoby takový přímo hřiště, každopádně venkovní část pod širým nebem této jeho dané nějaké posilovny. A co ho nenapadlo? On je celkově známý takovýhlema hovadinama, no a protože už jich asi bylo málo v poslední době, tak si na záda hodil 1000 librovou pneumatiku a dokázal s ní udělat pár kliků na zemi. Nedá se to považovat za to, že
by to bylo 1000 liber na beň samozřejmě, ale já bych byl rozmáčklej pod tou pneumatikou ještě dnes. Mimochodem 1000 liber rovná se 453 kg. Opravdu si neumím představit, jak to muselo být příjemný, když jste si podobnou váhu hodili na záda. Dokázal dokonce párkrát se tam zepřít a nevím, kolik chlapů mu muselo pomoct pod pneumatiky se potom dostat. Tomu trošičku nezávidím, ale určitě pro views dobrý, asi bych měl taky začít dělat podobné věci, jenže asi proto nemám talent. PewDiePie. Takový další malinko známý youtuber. Dá se možná říct, že je nejznámější ze všech, protože má 48 milionů subscriberů. Hraje hry, dělá voloviny a prostě točí samý chujoviny. Takže si můžete myslet, že mluvím z cesty a dělám to kvůli tomu, že si můžu jeho jméno napsat do titulku videa. Ale to byste se pletli. Nedávno se rozběhl a udělal video z jeho dne, protože se dělo, to je úplně jedno, co? Ale toto video začal téměř tím, že šel cvičit. Wow! PewDiePie šel cvičit. Čím myslíte, že začal svůj workout? Hádejte. Pište to do komentářů, já tady počkám. Ano, správně. Bicepsy. Sednul si na lavičku a začal tam prát bicepsy. Protože to je nejdůležitější partie na těle, která je prostě nejdůležitější. Ale ne, nechci mu křivdit a potom přešel na přítahy, dal jich asi 8 dokonce s vlastní vahou, to nevadí. Každopádně chtěl jsem zmínit, že jsem rád, že i on, protože je jedna z nejznámějších osobností, nevím jestli na YouTube, možná se dá i říct na světě. Určitě lidí ho zná, takhle to shrneme. Je dobře, že dává za příklad všem těmhle těm u počítačů sedálku, že by neměli jenom celý den pařit, sedit a hýbat myškou a měli by občas taky vstát a jít si zacvičit, udělat něco pro své tělo. Takže za to má ode mě palec hore, i když má asi 41,5 kg z postele. Po tomhle příkladu asi to není moc nejlepší, jo, no ale snaží se a za to mu dám 8 z 10 bodů. Ale doufám, že příští trénink nezačne bicepsama. Protože bicepsy jsou samozřejmě naprosto nedůležitá součást. Já třeba ve svém videu je neukazuju naprosto nikdy. Viděli jste snad nějaký mým videu, že bych ukazoval někdy bicepsy? To je prostě blbost. Bicepsy nikdy neukazuju, protože bicepsy. A to by pro dnešek bylo všechno, přátelé. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, pošlete mi tam like, klidně ho sdílejte, napište mi do komentářů, co si o tomhle s tom všem myslíte, zda s něčím souhlasíte a hlavně zda s něčím nesouhlasíte. Klidně video sdílejte a pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, tak se něho zvěte na tyhle adrese a vymyslíme něco přímo superhumanskýho pro vás, kde bohužel nebudete začínat bicepsama, ale většinou je v tréninku mít. Budete, takže se nebojte. Každá partie si zaslouží pořádně procvičit a přeci jen ruce chce mít každý dobrý. Nezapomeňte se podívat do popisu jeho pole, kde najdete odkaz na fitness.dk, bude tam můj merch a je tam taky odkaz na pre-workout Rise and Shine pro lepší výkon do posilky. Kdyby si ho PewDiePie koupil, byl bych třeba rád, kamaráde, kup si ho, já vím, že mě teďka nerozumíš, ale to nevadí, ty mluvíš švédsky, anglicky a česky, my se nějak domluvíme. Takže to by bylo všechno. Dělejte, co vás baví, cvičte like a superhuman a mějte se hezky. Já odsaď padám. Ča! Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás v dalšího dnešního videa, ve kterém se budeme povídat o tom, co se stalo ve světě kulturistiky a fitness. Tentokrát takový spíš speciálnější. Mimochodem, 1000 liber rovná se 453 kg, takže dík.